Co se jí stane? To je fabilo, přes milimetry Merituba. Vymyslel, nebo to ti jako někdo řekl? Je, tam má klíper a on říká, že klípel. Tam je klípel, tam je. S Dvomír Krpel. No byl, ale kdo vyhrál? Nepřijde nějaký ten? Masér klubu nebo tak? Ne, jak bolí se Co bys chtěla namasírovat? Všechno. To řekla Zdena. Biskupa? Tak on se bolí furt na to, no. Sportujem. Není zevnitř? Kde máš malou, Honzo? No, se někdy ustavají. No, vyvolal ty video, vlastně takhle pojede. Roboty potom tam máme. Ne, ona tu s kočárkem někde tady. Vždycky v pátek už jsem na svojem a zase víkend. Jirko, a kdo to vlastně vůbec zorganizuje?